Na průčelí dlouhé jednopatrové budovy je vyobrazen lev, opírající se o soudek. Je podoben mužskému, smírným ustaraným pohledem, s plochou tváří, v níž se ztrácí nos a vyniká spodní část obličeje. Nehlídá městské brány, nepředstavuje sílu vznešených výsad, není vůbec šlechtického původu ten silák. Zastával sice pěkný úřad, ale je na něm vidět, že často musil sám přiložit ruku k dílu, odložit korunku, tahat sudy se solí a prohánět lidi. Maríř jej ovšem vyobrazil na průčelí Solnice ve svátečním obleku. Již hodně vybledl. Není divu, že je to dávno, co byla zrušena práva, která hlídal. Sůl obsažená v soudku vyleptává barvy. Hnědý kabát není již to, co býval. Hříva vlasů řídne. V staré solnici se teď staví lodě a prámy. Pod tmavým nízkým trámovým stropem voní dehet. A v polotmě, protože solnice má jen malá okénka, pracují tesaři. Hrozí-li prasknout duži na soudku obsahujícího sůl, vyspraví ji zdarma po práci nějaký hodný člověk, jaký se mezi tolika řemeslníky vždycky najde. Lev jim za ta dlouhá léta přivykl a nemá je nic jiného na práci, dozírá na ně okem, uvyklým hlídati podloudníky, kteří pašovali do Čech sůl. Řeknu vám, že poctivé tesařské řemeslo je umění. Lev by mohl říci, kolik let leží takový dubový kmen před solnicí, než se použije ke stavbě prámu. To není hračka, jako taková pramička pro chalupníka, který dostane od obce pár krejcarů a musí za to převážet celské fúry a kolik jich je za den takhle vežních. Tu a tam zavolá někdo cizí nebo přespolní z druhého břehu, ale mílil by se, kdyby někdo soudil podle neděle a pouti, že je převoznictví výnosná živnost. Majitel loděnice to je něco jiného. Ten může sdělat jmění mění snad na těch převoznických pramičkách, nýbrž na těch prámech a lodích, z nichž některé plují až po Dunaji a po Laby. Takovou loď nelze zbít na břehu z několika prken. Taková loď roste nejdříve staletí v lese, Kořeny, které lámaly skály, aby se v nich mohly zakořenit, proměnily se tou námavou hmotu tvrdší než železo a nyní tvoří svory, jimiž jsou ty velké prámy skloubeny. Do takového prámu rostoucího v temno země a pak ještě dlouho v šeru loděnice, do toho se marně zakusují říční vlny. Prý až k moři se plaví ty velké lodi. Lev je sleduje zádumčivě do dálky. Nevšíma je si svůdných úsměvů, vysílaných vodní panou, kterou Karel šílený majitel loděnice dal vymalovat v jeho blízkosti. Ženská. Roztahuje se na průčelí loděnice, poslouchá tlachy voražů a dostává od nich všelijaké trety. Myslí si, že je každý plavec do ní zamilován a je pyšná na své kudrnaté vlasy. Vorařům se líbí, snad proto, že poslouchá jejich vypravování a pamatuje všechny příhody, které se kdy na vodě staly. Pamatuje, jaký byl kdy stav vody, kolik dní, která cesta trvala. Vodní pana netouží, aby se také podívala k pramenům řeky nebo do Prahy. Jí stačí, že je královnou v loděnici. Lev o ní říká, že je hloupá, protože se na každého usmívá a čeká, až co jí plavci řeknou. Jak to vypadalo na jezech a za jak dlouho myslí, že se dostanou do Prahy. Pohodlněji a odněkud i laciněji než dostavníkem. Na loď nastupuje pan Seifert, obchodník z Bernátic s dvěma ceruškami, Františkou a Klárou šestnáctileté Františce říkají Fanny, její sestra je o dva roky mladší. Obě se dívají na vodní panu i na lva. Proč se lev opírá o soudek? Proč nemá královský plášť? Proč nedrží v ruce žezlo? Snad je také na cestách. A jako oni mají všechno složeno ve vyšívaném zavazadle, má všechno složeno v soudku. Ten lev se podobá panu šťastnému. Klára se musí smát, když jí to napadne. A protože se směje Klára, směje se i Fanny. Nesměje se však tak upřímně jako její sestra, protože má strach z té velké cesty až do Prahy. Fanny totiž má stále nějaké obavy. Bojí se například, že přijde bouřka, že bude pršet. Bojí se, když se sestra naklání nad vodu, aby se neutopila. Tahá ji za šaty a volá otce, aby Kláru napomenul. Kláře se stáhl obličej mrzutostí. Fanny. Pan Seifert a Klára se na sebe významně podívali. Někdy to s Fanny opravdu není k vydržení. Je spokojena jen tehdy, jeli celá rodina pohromadě. Ovšem jen tak dlouho, dokud se někdo neodmlčí, nezamračí, nenechá stát nějaké jídlo. Pak má Fanny hned obavy, co mu schází, není-li mu špatně. Jak někdo vyjde z pokoje, Fanny ho jde hledat, poněvadž trápí nejistota o jeho počínání. Klára se těší na cestu. Fanny se těší také, hlavně, aby vyhověla sestře. Jinak má starost, co dělají doma, maminka se sestrou Anou a potom si Fanny nemůže vzpomenout, kam dala klíč od prádelníku. Nechala jej v zámku, nebo zůstal ležet na stole v kuchyni. Ta nejistota jí vězí v hlavě. Nemůže na nic jiného myslit. Nevšímá si ani, že loď odrazila od břehu, že zmizel lev podobný panu šťastnému, že zmizel vltavotín, že loď pluje uprostřed proudu narážejícího na dno a boky lodi. Fanny nevidí, neslyší, když má nějakou starost. Pan Seifert jmenuje dětem lesy, skály, vesnice, Mosty, hrady a města, které na cestě potkají. Fanny pozapomněla trochu na svou starost a poslouchá tatínka. Líbí se jí, jak jim vypravuje, zahloubává se do toho, jak hezky umí jejich tatínek vyprávět. Loď plyne rychle. Začas je však taková jízda přece jen poněkud jednotvárná. Děti se schánějí po jídle. Fanny přiznává, že nespustila oči z jejich tašky a košíčku, kde mají jídlo na cestu. Měla strach, aby jim je někdo nevzal. Jsou tu samí cizí lidé a ti chlapi na lodi vypadají jako cikáni. Pan Seifert a Klára si vyměnili pohled. Fanny už nikdo nepředělá. Jí nevadí, vyměňují-li si otec s matkou nebo sourozenci dorozumívací pohledy. Neurazí se, ať se třeba nahlas vysmívají její starostlivosti. Teď je Fanny na chvíli veselejší. Spadla s ní jedna starost. Nikdo jim nevzal jejich zavazadla. Ale dlouho to Fanny bez obav nevydrží. V noci budou přespávat v hostinci, plavci zůstanou spát na lodi a cestující vystoupí a přespí na zemi. Fanny má starost, jaké se na ně dostane místo a jak bude spát tatínek. Což, když jim někdo ve spaní ukradne střevíce a šaty. Ukradne, neukradne, co by jsme mohli dělat nic, řekne Klára, aby se Fanny zbavila. Uboha, Fanny je se svým trápením sama. Představuje si, co si počnou, až jim někdo ukradne boty, v čem budou chodit po Praze. Klára pozoruje plavce. Chystají si večeři. Líbí se jí to. To je lepší, než jíst doma u stolu. Lepší, než studené, smažené řízky, které vezou sebou v košíčku. Fanny přišla za sestrou. Nerada vidí, že se sestra točí mezi plavci. Kdo ví, co je to za lidi? Kdo ví, co ošklivého si vaří v těch hrncích? Fany by to nevzala do úst ani za nic. Štítila by se. Snad by sestra nebyla taková, že by to chtěla ochutnat, aby jí potom bylo špatně. Klára na sobě cítí faniny ustanané pohledy a raději od plavců odejde. Fany dobře ví, co si sestra myslí. Nevadí jí to. Je ráda, že jdou k tatínkovi, že budou zas všichni tři pohromadě. Druhý den... Je cesta zdlouhavější, proud nese pomaleji. Všichni jsou trochu unaveni, jen plavci a fany se nezměnili. Plavci, protože dělají svou práci, a fany, protože neúnavně bdí nad sestrou, nad zavazadly, nad otcem. Zdánlivě jednotvárně vypadají pohyby plavců, jimiž využívají proudu, kterými se vyhýbají mělčinám, kamenům. Podobně se zabývá fanina mysl bez přestání všemi nebezpečími, jež by mohla její rodinu potkat. Plavci a fany se nezabývají malebnými skalami hrady a pohledy na města. Plavci a fany dělají svou povinnost. Zůstali lhostejní při pohledu na první zříceninu, za to jejich duch neochabne po celý čas plavby. Pan Seifert sedí s dcerami na lodi a vypravuje jim, jak byl kdysi v městě, které právě z dálky viděli. Fanny poslouchá pozorně, poněvadž se to týká jejich rodiny. Pan Seifert se dal do vzpomínání, jedna vzpomínka přivádí druhou a také povídku pana Seiferta. Tenkrát cestoval dostavníkem a pěšky, to nebylo takové pohodlí, jako tady na lodi. Učednická leta měl za sebou a vracel se domů. Měl nějaké úspory, ale mnoho toho nebylo. Tenkrát se tak snadno peníze nevydělávali. Chtěl si zařídit doma živnost, měl tam přece také přátelstvo, které člověku alespoň něčím vypomůže. Dorazil do Bernátic v sobotu v noci. Na noclech byl u sestry. Vzala si zprávce ze dvora. Druhý den byla neděle a pan Seiferčel do kostela a na aby se pomodlil u hrobu rodičů, aby mu požehnali v jeho úmyslu usadit se a začít živnost. Když se vracel od hrobu, najednou před ním stála panenka v růžových šatech jako pivoňka. Právě kvetly na hrobech. Bylo už k polednímu a na nikdo nebyl. Čí by to děvčátko mohlo být? Teprve později se dověděl, že to byla neteř pana faráře. Byla na faře na výpomoc. Vyběhla z kuchyně, aby koupila něco u kupce a běžela přes hřbitov, protože tudy byla kratší cesta. Tak jsme se spolu setkali. Pan farář té známosti nepřál. Zlobil se, protože hospodyně byla už stará a neteř byla výborná kuchařka. Chtěl, aby u nich zůstala. A sestra měla pro mě bohatou nevěstu. Nechtěl jsem o ní ani slyšet. Pan farář byl zatvrzelý. Zvlášť, když host chválil jídlo, stěžoval si na netes, že ji chtěl učinit dědičkou a že se mu takhle odměňuje. Nedovolí, aby si vzala člověka bez krejcaru. Je jejím poručníkem a těch pár stovek, co má pomace, ji nevydá, dokud nebude plnoletá. Cizí lidi se ke mně chovali líp než příbuzní. Jeden soused se mně nabídl, že mě přenechá brambory na sázení, druhý mě půjčil pár zlatých, věřím vám, jste spravedlivý člověk, budeme vás podporovat, jen se nebojte, pomůže vám ruka Boží. Bůh rád vidí, když se za sebe dostanou dva mladí lidé, kteří se mají upřímně rádi. Šel jsem na faru s těžkým srdcem a ještě s těžším jsem odcházel. Pan farář mě přivítal, vyslechl a nezakrýval mě svoje smýšlení. Víte, že s tím sňatkem nesouhlasím. Bránit vám nemohu, co by lidé řekli, že bráním neteři, protože chci, aby mě sloužila. S těmi penězi, co má u mě uložené, nepočítejte. Dříve je neteř nedostane, dokud nebude plnoletá. Nepočítejte také s ničím, po mojí smrti. Byla to divná svatba. Nevěsta seděla v kuchyni a slzy jí kapaly do hovězí polévky. V pokoji u svatební hostiny seděl bledý ženich, farář, ženichova sestra s mužem a druhý svědek, pan Lesmistr. Nevěsta do pokoje ani nesměla. Tak se na ní pan farář zlobil i na ženicha, který si zas netroufal vstát a odejít za ženou. To byla svatební hostina. Pan farář zlostí nejedl, ženich mohl sotva polknout sousto. Hospodyně nosila na stůl jen pro svědky, pro pana správce a pro pana lesmistra. Paní správcová také mnoho nejedla, uráželo jí farářovo chování. A v kuchyni Seděla nevěsta v bílých šatech a plakala do každého jídla. Pan farář to nemohl neteřit dlouho zapomenout. Když se ho někdo zeptal, kde pak je to děvče, co umělo tu výbornou račí polívku, po každé se zamračil. Boží požehnání nás však neopustilo. Sousedé nám v první čas vypomohli a byli jsme šťastní a spokojení. Vždycky jsem mamince říkal, na hřbitově jsme se sešli, na hřbitově se rozejdem. Uplynuli břehy, mosty, silnice, vesnice, města a cesty, po nichž se tenkrát pan Seifert vracel domů. Fany vysí otci na rtech. Poslouchá otcovo vypravování, schovává je pečlivě, aby o ně nepřišli, kdyby je snad otec nebo klára někde zapomněli. Až by to vypravování jednou někdo z rodiny hledal, nenašel by je. Takhle se jen zeptáte Tety fany, a teta fany řekne: Počkejte, já si vzpomenu, vždyť o tom dobře vím, kam jsem to jen uložila. Prout unáší loď. Vzadu zůstávají vzpomínky pana Seiferta. Pan Seifert vypravuje svým dvěma ceruškám, že na konci cesty se jim nad řekou objeví ten nejkrásnější obraz. Praha. Uvidí nad řekou tu krásnou korunu České země. Klára upírá oči dopředu lodi. Zítra. Jen aby nepršelo, řekne Fanny, No bože, odpoví Klára, a kdyby, taky by se nic nestalo. Stalo by se, Klára ví, že by se stalo, ale neví, jak by se Fanny zbavila. A pršet nebude. Plavci řekli, že se počasí udrží a ti to vědí. Bude hezky. Fanny nutí sestru, aby si vzala na sebe šátek. Kláře není zima, ale aby Fanny dala pokoj, nechá jí, aby jí položila šátek na ramena. Fanny se také těší na Prahu, těší se ale, má strach, aby se v tom množství lidí nestratili. Fany její starostlivost nikdy neopustí. Ani při té slavnostní chvíli, až se před špicí lodi náhle rozestoupí skály, lesy, louky, vesnice, břehy a nad řekou se vznese koruna České země. Někdo vykřikne, Praha, už je vidět. Fanny nebude mít slzy v očích, jako Klára. Zatáhá tatínka za rukáv, protože se bude bát, že by se mohla loď převážit, když se všichni nahrnuli na jedno místo. Ach, Fanny. Po celý život se jí budou všichni smát a zlobit se na ní pro její starostlivost. A přece když někdo hledá nějakou věc. Kam jsme to jen dali? Odpoví se mu. Teta Fanny by to mohla vědět. Kdo věděl o tom starém, všemi zapomenutém obrázku? Kdo jej podlouhá léta pečlivě schovával a opatroval? Teta Fanny.